Vážení přátelé, milí hosté, když mě Emilka požádala, abych tuto vernisáž uvedla, tak jsem si uvědomila, že mnozí z vás ji znají určitě lépe než já. Ale vím jedno, že jsem ji mohla poznat jako ženu neskutečně tvůrčí, jako ženu, která se bije se svým osudem, je společenská, má ráda přátelé a svou neutuchající silou a energií ovládá spoustu nás. Jak vy jste se k tomu dostala? Protože pokud jsem si dobře pročítala vaše stránky, tak je děláte od roku 2012. A když jsem se pídila potom, kdo mandaly dělá, tak jsem našla informaci, že ten, kdo se po něčem pídí, kdo chce poznat sám sebe. Tak řekněte mi, co je na tom pravdy a co vás vedlo k tomu začít se mandalám věnovat? Kreslím ještě na zeď a potkala jsem paní z Hostašovic, která zase kreslila mandaly pastelkama a chtěla zkusit jako kreslení na zeď. No a mě napadlo zkusit mandalu.